obyčejný, aby se neřeklo, že se taky nehladí, viď? Řekni no. Aby se nemyslelo, že se nechodí hladit, ona je moc hodná čejninka. Moc hodná je holčička naše, moc hodná je, viď? Moc hodná. A Mourinka, jak je hodná, no, Mourinka naše. Mouráčku, ty si ji odstrčil. Brikinka. Ta se tady taky normálně nevidí, viď, Brikinko? Brikinka se urazila. Tak nic.